Zdarec, My Godwin je tady, jedeme live na Twitchi se záznamem na YouTube. První krátký story. Řeším na spoustu míst spoustu různých ramen. Kvůli svému pohodlí, kvůli pohodlí účastníků na streamu, běžně tady vám hosta a podobně. A jeden z největších problémů je, jak uchytit kameru, když ji chceš mít ve vzduchu prostě není jenom tak. Je v nabídce pár ramen, který unesou třeba kilovou kameru a podobně. Když chceš něco většího, i s klecí, pořádnou kameru, jakože že teďkom natáčíme na Sony uh, FX30, což je vlastně CineLine s objektivem, s klecí, s hlavou, se vším, že to docela dražší a vysím mě to ve vzduchu. Díky tomu mám docela velkou variabilnost, jak takhle, tak takhle, OK. Nechal jsem to relativně rovně, což je docela dobrý. A vysí to na ramenu, kdykoliv do toho drbnu, tak se to takhle skýve. Je to hrozně nestabilní. Já jsem šíleně dlouho hledal pevný rameno, robustní rameno, modifikovatelný rameno. Smula. Až jsem narazil teda na jednu věc a ta věc se jmenuje Julanzi Gear 3. Doslova a dopismené strom vybavení. A říkal jsem si, to musí mít. Bum, základní konfigurace 600 euro. Já na to koukal, a říkám, ty To je docela hranec, jako to je docela hodně. Co s tím? Chvilku se nad tím přemýšlel, objednal jsem to. Je výhoda, že nemusíte objednávat žádnou jejich konfiguraci, můžete si udělat svou konfiguraci. Já jsem se vlezl do 550 euro. Úplně první věc, která si zaslouží takový jako zvýraznění, je samozřejmě noha, která celý ten strom vybavení, ten gear tree drží. Úplně bláznivě velká, robustní ocelová základna, na kterou je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, použito 8 šroubů, aby drželi tuhletu nohu. Přidělám to semka provizorně, nemám to úplně extra přitažený, a přesto. Je to fest jako pevný, jo? Dělá to ta široká základna. A, OK, hodíme ještě kousíček záběr dolů. To je právě výhoda té variabilnosti, jo? Velikánská základna, zároveň s tím já se nemusím bát, že můj stůl bude extra namáhaný. Nemusím se toho bát, protože mám velikánskou základnu. Takže aby se tohle celý třeba velkou zátěží, protože celý tohleto rameno unese bratru 40 kilo, což je jako, když něco dám semka 20 kilovýho, tak je to obrovská páka celkově, tak při velikosti této základny se nemusím bát, že bych vyštípl celý stůl. To je jedna věc. Nejdůležitější základ. Fakt pevný usazení, absolutně se mě to líbí. Teď přichází na řadu systém, který se na tuhletu tyč navěsí. Já jsem si objednal různé příslušenství. Tady tohle je základní tyč, která okay, tam už je jenom pěnovka. Základní, to není vlastně tyč, je to rameno. Tady můžu použít ty absolutně běžný uchycení. Který se používají na všech příslušenstvích, co se týká focení světel a podobně. To znamená, semka chytím jakýkoliv světlo, jakýkoliv přísluško ze světa videotechniky. Absolutně parádní. To je výborný. Co se mně líbí, to je ono. Mám tady tyhle motýlky, takže. Uchycení a stabilizace. Ať už to budu chtít takhle mám to pevně, to nemá šanci pustit, A nebo právě v mém případě to budu chtít vzhůru nohama, tak můžu. Můžu prostě s obou dvou směrů fungovat. Co se mě navíc ještě obrovsky líbí, mám tady systém různého jiného příslušenství, univerzálního, a to můžu použít úplně stejně. Takže najednou mám čtvrtkový závit, pětiosminkový závit, a teda, k tomu patří tohle rameno. Toto už je jiný level. To pro změnu znáte třeba z držáků na monitory a podobně. To je de facto hydraulický rameno. Absolutní paráda. To znamená, řekněme, že budu chtít uchytit něco tímhletím stylem tohle mi zapadne sem. Nádherně. Seamless. A najednou vyvineme si páku. Mám polohovatelný hydraulický rameno. Plus to, že si samozřejmě patřičným klíčem, ten je tady, můžu nastavit tvrdost toho ramene. To je absolutně fantastický. Takže když budeme, když se podíváme, co nám to rameno samotný říká, tak, šroubujeme doleva pro měkčí, doprava nebo proti směru hodinových ručiček pro tvrdší odpružení, po směru hodinových ručiček pro měkčí odpružení. Pojďme to vyzkoušet. To mhm, toto už je úplně takový měkoulinký. Tady už nemám strach, že i třeba lehký monitor na tom bude krásně fungovat ještě trošku, protože tohleto rameno právě půjde tak a já si myslím, že jsem na absolutním dorazu, že měkčí už to a ne, půjde, půjde to ještě měkčí, půjde tady už jsme na dorazu stopka, konec toto je opravdu měkoulinký já skoro nemusím zabírat wow, ok No, možná teoreticky uvidíme, až to bude celý složený. Takže. Takhle. No a samozřejmě něčím to musím chytit na tu tyč. A to něco je tenhle systém, který je za A dobře domyšlený, protože má tady spoustu podložek, spoustu vložek a počítá i s jinou tyčí, než jakou poskytuje samotný ulanzi, což se mně hrozně líbí. Je tady sucháč na cable management, jsou tady vložky a je tady samozřejmě imbus, který ale já nebudu potřebovat. Takže jak tohle funguje? Ku podivu na principu rychlo upínáku. Takhle to nenatáhnu, ale Bum. Zatlačím a uzamču. Ten systém je jednoduchý a je obrovsky geniální. Takže povolím, navlíknu na rameno, uzamču a utáhnu kompletně. To se na tom nehne. Absolutně nemá šanci se to na tom hnout. Fajn. Jedna. Semka zase přijde ten motýlek. Ten je tady v balení. Ten motýlek má e, výhodu za A. Zajištění, abych to náhodou nemohl vyhodit, vyšprtnout. Za druhé, má aretační funkci. Můžu to úplně pevně zajistit. Samozřejmě to nepotřebuju, můžu mít pevně flexibilní rameno. A na to nasazuju tuhle část a zase zajišťuju. Teď mám de facto flexibilní rameno, který si můžu napolohovat přesně jak já chci, s tím, že mi to rameno může jít i takhle z dolu. A to je přesně to, co já budu potřebovat, protože následně semka chytím hlavu kamery a budu tak tadně variabilní výšku a samozřejmě celý polohování totálně a absolutně free. Toto je tak měký, že mi mě to zůstane i v téhle pozici. Jo? To je mega super. Takže my to teďka půjdeme celý namontovat, to znamená, že to zase můžu rozhodit. A zkusím dát záběr z druhé kamery. Zkusím to tady celý posunout tak, abyste viděli, kam to budu dávat, jak to vlastně bude obsáhlý, protože na tomhle tom ramenu bude držet kamera, na kterou koukáme, monitor, který je pod ní, a ještě světlo. To bude boží, to bude boží. A mě tady ubydou dvě crazy ramena, které si vzájemně zavazí. Je to drahý, ale podle mě to stojí za to. Doslova na to, podle mě stojí za to. Poslední věc, kterou já potřebuju, je zbytek příslušenství, který tady mám. To znamená, vzal jsem si nějaký závitový části, prochycení k celému tomu systému, je jasný kam, a vzal jsem si VESA mount. Hele, speciálně k tomu VESA mountu mám teda trošičku výčitku, protože výrobce tohle toto má nafocený na webu, jakože je to ocelový, nebo hliníkový, nebo něco. A přitom je to jenom pitomý plast. Sorry, to mě přijde trošičku blbý. Ale OK, pojďme chytit tento monitor k... Nebo uh, tuto vesu s monitorem k tomu ramenu. Mám tady monitor a monitor má tady vesu. Sice je to takový trošičku nadivočelý, ale je to vesa. Já bych ji dal nejradši takhle, protože když ji dám takhle, bude se to... Leda bych to tady vypodložil. Já to vypodložím, dám to takhle. Dám to takhle a tady to vypodložím. Tady mám tyhle ty polštářky, které už tam vlastně jako potřeba nebudou, tak je mrsknu semka. Kaš. Bude to dostatečně vypodložení? Jo! To je úplně ultra super, jo. To je boží. tak. A tak. Perfektní. Vese šroubky, já doufám, že nebudou moc dlouhý. OK. Tak, a já mám možnost nastavování úhlu i Dobrý, za mě dobrý, za mě super. Pojďme to tam mrsknout. Máme za sebou dost karambolů, dost nastavování. S čím nejsem spokojený, jak mi tohle kouká, to zkusím nějak doladit. To prostě musí jít nějak, ale jinak se mě to hrozně líbí, ten systém. Jo, jsem tady, jsem tady variabilní v rámci monitoru, přesně jak já budu chtít, tak si prostě všechno nastavím. Výšku, Absolutně všechno, to samý kamera, můžu manipulovat totálně se vším. Všechno zároveň připojený live, takže bomba. A co na to říct, je to strašně zajímavý systém, který je hodně dodělaný a myslím si, že před sebou by měl mít ještě nějaký vývoj v rámci větší, ještě, ještě větší flexibility. Já tady mám neskutečný nepořádek. Každopádně ten Julanzi systém se mně líbí a asi bych neváhal, úplně na rovinu, asi bych neváhal dokoupit, přikoupit. Protože je to opravdu hodně zajímavý. Dá se to dobře nadefinovat, dobře nakombinovat, dá se s tím vyhrát a dá se z toho udělat úplně něco nečekaného. Úplně prostě něco crazy a ulítlýho což je ale výborný. Jo? to, je, to je tím správným účelem. A já tomu zatím dávám palec nahoru, protože ve finále tady jako na trhu není žádný podobný systém, který by umožnil tak velkou variabilnost na jednu tyč a že dělají systémy, který zapřeš vostrop, vozem a máš prostě brutální tyč, na kterou můžeš navěsit světla, kamery, všecko, mrtě příslušenství a tam je potom nosnost třeba 300 kilo, jo, tady na téhle základní tyči, a tom, jak ona je prostě někde tamhle, jo, tady, tak tady je základní nosnost nějakých 40 kg, což je prostě neuvěřitelně flexibilní, variabilní a mně se líbí, že opravdu můžu mít, já chci, kde chci, co chci. Za to dávám veliký, veliký palec nahoru, to je, to je prostě paráda. Na to nemám co já říct špatného. Líbí se mně to. Líbí se mi to, ale chci to doladit a budu se s tím ještě nípat dlouho, než budu spokojený do toho maxima a myslím si, že tady budu ještě jako taky hodně dlouho uklízet. Na YouTube odebrat, lajkovat, sdílet, do komentářů tady e, i na Twitchi, i na YouTube dát, jak se vám to líbí, jestli vám to přijde OK, jestli vám to přijde zajímavý, nebo třeba moc drahý, zbytečně a podobně. Loučím se s váma, mějte se krásně a příště vy, co koukáte na YouTube, buďte s náma na Twitchi. poprzez to stoi za to. Ciao, ciao, ciao.